Za touto výraznou obálkou se neskrývá příběh o tom, kterak Guns N' Roses navštívili peklo. Jde o moderní pohádku, obsahující výrazy jako ibuprofen, PlayStation nebo Indiana Jones. Kniha je určena primárně dětem, ale radost z ní budou mít i dospělí s hravou duší, kteří se nebojí naplno rozvinout svoji představivost. Na infantilní věci totiž v knize rozhodně není místo. Jan Sviták nepatří mezi populární autory. Zatím. Za to však evidentně oplývá úžasnou fantazií. Dle krátkého popisku na webu Legie, Sviták jako dítě toužil po knize, která by byla napínavá, strašidelná, uvěřitelná a vtipná. Co je lze přečíst jedním dechem a hlavní hrdinové mohou být vaši kámoši. Nikde takovou nenašel a tak se rozhodl ji napsat. A já musím potvrdit, že se mu vše řečené povedlo splnit. Hlavním hrdinou je kluk Oliver, tlouštík z panelákového sídliště, který s kamarádkou Emou vyráží k babičce na prázdniny. Ema to v životě také nemá úplně jednoduché, protože nosí brýle tlusté jako dva popelníky, tak jsou oba často terčem svých spolužáků. A jen co k babičce přijedou, dobrodružství se rozjíždí. Babička bydlí ve starém stavení, na záchod si chodí do kadibudky a na to vše dohlíží zřícenina hradu obklopena hlubokými lesy. Oliver i Emma se postupně namotávají na klubko starodávného příběhu, kde je hlavní postavou čert Křivák. Ten sice zatím spí v hrobce pod zříceninou, ale co nevidět se má probudit, aby ovládl svět. Naši hlavní hrdinové jsou jediní, kdo mu v tom mohou zabránit. A vše graduje do naprosto úžasného finále, kdy se děti vydávají do samotného pekla. Knížka je psaná přesně tím stylem, kdy vám děj jede před očima jako film v kině. A ještě k tomu je dost útlá, což zničení snadné sousto i pro čtenářské lenochy. Sviták skvěle pracuje s temnotou. Pořád se drží takové té příjemné hravé a vyhýbá se té mrzké hororové, po které se bojíte jít i pro marmeládu do sklepa. K tomu používá docela dost osobitých vtipků, takže vám místy budou slušně cukat koutky. Moc mě bavilo i to poselství, co kniha má. S nelítostným pekelníkem se totiž utkají dvě děti, které jsou svým spolužákům leda pro smích. Dalo by se říct, že jsou outsideri. Křivákovi ale rozhodně nic nedarují. Na knihu volně navazuje pokračování s názvem Pekelný advent, tu si ale nechme na některý z dalších dílů, třeba kolem Vánoc.